mám tady dva kamarády, který se mnou sežerou tohle. Pojďte se. Takže čau, já jsem Stej. Tohle je... Rýber. Tečka. Tohle je cibule. Nekecaj. Já jsem udělal záznam hlasu asi. Proč? Nevím. To máš jedno. To je cibule. Takže jo, my to chceme sežrat. Takže, hej, neulomíme si to na části spíš. Jakože cibuli fakt nemám rád. Takže... Ne, jakhle rozlomíš, ne? Já ji nenávidím. A jakž tak. To jsem vybrala Zkusíme dobře. rozlomit? Aha, tak nic. Nejde volat. Tve nedávej tam. Ty vole. Já mám to na něj vysvět. Takže počkej. Takže počkejte. Takže jo, teďka si kouknu asi první, nebo chceš první? Já si kouknu Je první. to jedno. Z nějaký strany já udělám z druhý. Takže jo. A potom já. Jdeme na Z nějaký. A já taky. král. Ale kousni to tak, aby jsme si mohli potom všichni kousnout. No, hele, takže No to je jedno, prostě hry. takže jo, tak jdem na to. Kámo, to bude zajímavý. Jdem na to. Oh. Dávaj. Tady vidíte jeho reakci na cibuli. Teď já. Já to chci vypětnout. Pálí. OK, tak tohle bylo hrozný. I am cool. Já jdu na dvakrát. Tak to byla super challenge. To nedám. Nedám, já si chci koupit. To je moje. Si kouknu. Kámo, ty si řekl, že to sníme celý. Ne, že si kousnem. Aha. Si kouknem, zase si kouknem, no. To je sežerem. No, sežerem. To je. Michala, ale. A. Hej, to je vlastně. Tady. Takže. Jak si je to takový Trochu to pálí. to samý. Moje deška, máte někdo vodu? Už vím, že si vole nikdy žrát nebudu. Nikdy. Kámo, já musím. No more, Já žrát never more, Už mi to- never more. Tak to skončila tato cibule. A nevím, jestli se už se loučíme, nebo? OK, tak já nevím. Podržte to. A ukazuj to. OK. Takže to teď spadlo. Ty to zahodíme, to je fail. To je příroda, koše. To je příroda. To je příroda, to je. A není exkluzivní záběr. Čau. Oni. Takže jo, tohle byl Cibule challenge a další challenge bude za, nevím, kdy uděláme další challenge? Já nevím. Ale zase bych to udělal takhle ve čtyřech. Jo, to by šlo. To jde. Další challenge bude třeba Skyfallem a těma. A blbá? Kamera nemá. Klidně budu blbou, magor. Něme to nepotřebujeme. To je o té cibule. Takže tohle byl Cibule challenge a uvidíme se na dalším.